Josef potom dál, tak to nevyšlo zase, no tak Josef musel zpátky do práce, on byl v těch Jeseníkách, tam jezdil u těch státních lesů. No a tehdy to byl velmi velký problém, transportovat se, to byly jedině, jsme neměli nic jiného než kola a veřejný dopravní prostředky, autobus nebo vlak. A s tím se velmi těžko dalo operovat takovým způsobem. No tak to tehdy, myslím, ani se mu nedal vědět, že půjdeme udělat ty Čelákovice, tak to jsem vzal Milana a Janatu a šli jsme na ty Čelákovice. No a samozřejmě, jak jste někoho tam odpravil, no tak kocky byly vrženy. To už bylo jasný, že tam žádný pardony nikde nebudou. Se do toho šlo vážně. To nám jaksi vůbec nevadilo, protože my jsme to, co jsme viděli, co oni vyváděli, tak jsme nemysleli, že nějaká dostatečná, přiměřená odpověď, protože ať proti němu člověk udělal, co udělal, tak to nebylo nikdy dost. Čili na tom my jsme stavěli, že s nějakým nechávat si zadní vrátka otevřený a takový, to nebylo. S tím bezuchou, při tom útěku, při tom prvním. Ano, jo, no to bylo tak, že jo, my jsme chtěli, to tehdy ještě se nám nehrozilo, že budeme odvedeni v té době. To bylo jenom, že to vypadalo, že každým momentem začne válka. Tak jsme chtěli se dostat na hranice a dát se k západní některé armádě, k americký, že jo. A tak jsme plánovali odejít. No a to byla zajímavá věc. Tam na té Cidlině, tam byla restaurace, kterou měl spachtovanou nějaký bezucha. A on se znal s naší mátí, protože naše matka tam chodila někdy s nějakýma známýma na tu Cidlinu, tak ona ho znala, ale on jako se mnou nebo se nijak neznal. My jsme byli kluci, že jo, a to byl už člověk, já nevím, jak on byl starý, on určitě byl přes 30, tak to, že jo, ženatý a to. No ale jednou já jsem tam z nějakého důvodu byl na té Cidlině a on najednou ke mně přišel a říkal, začal mě vykládat, že tam skovává nějakého člověka a že by ho chtěl dostat, nebo možná se ptal tak, jestli nechceme utíct do zahraničí. Jak na to přišel, to vědí Bozi. To vůbec nevím. Já jsem samozřejmě, přestože jsme v té době... A ani to v těch spisech není tohle? To vyšetřování pak další? To zatím jsem neviděl, jak to všechno bylo, protože tam byly ty výslechy toho a výpovědi toho bezuchy. Teďka v tom 51., když jsem byl já sebraný a bezucha a Josef a Straits, tak tam byly výslechy, že to bylo jenom jako mezi mnou a bezuchou. Josef s tím bezuchou, ani Straits, oni s tím neměli co dělat. Tak to byly výslechy mě, co jako řekl bezucha, co bezucha řekl o mě a tak sem a tam. Celkem vůbec nic, protože tam se celkem vůbec nic neodehrálo. Můžu vysvětlit podrobně, jak to bylo, ale potom, po tom našem útěku, když potom udělali ten velký proces, tak najednou vytáhli toho bezuchu znova a najednou
ty původní z toho 51. roku, ty výslechy, zápisy těch výslechů, ty jsem zatím neviděl. Možná, že vůbec neexistují. Ale najednou v tom 54. a 55. najednou Bezucha tam vykládal, měli jako záznamy těch výslechů z 51. roku, který to bylo hloupost, to byl výmysl. Úplně vymyšlené věci. Jak my jsme jeli na motocyklu, tam furt se jezdilo na motocyklech, že jo. Tak jak jsme dělali průzkum, já jsem jel s Bezuchou na hranice dělat průzkum hranic. Se nikdy neodehrál. Proč to tam dávali, já nevím. Ale oni jeho po těch 3 letech, že jo, nebo 2,5 letech, že potom v tom 54. 55. oni ho znova vytáhli a udělali s ním zřejmě nový výslechy. Z jakého důvodu to dělali, já nevím. A věznili ho? Jo, já nevím, jak dlouho on seděl, ale on tehdy, myslím, dostal 10 nebo 15 let v tom 51. roce. Nebo vlastně v 52. to bylo. Jo, protože já jsem byl mě zatkli a byl jsem ve vyšetřovací vazbě 11 měsíců, než došlo k soudu. Jsem byl nejdřív 3 měsíce v Bartolomějsky a 8 měsíců na Pangaráci. A on potom, mám ten dojem, nebo ten koupní, to byl ten člověk, který ho on tam skovával, tak ten dostal, myslím, 15 let. Kolik odseděl, který, to já nevím. Další věc byly zapotřebí peníze, protože zatím jsme to všechno financovali celkem bez financí, vlastních prostředků a všechno zařídili tak, aby to nic nestálo. Ale když člověk chce začít dělat nějaký takovou odbojovou činnost, to se nedá udělat zadarmo. To je zapotřebí dělat cesty a všechno možné. Tak když jsem byl ve vězení, tak Josef tam udělal se Švédou ty peníze, toho Hedvíkova. No a zakoupili ty motocykly a potom bylo postaráno pro tu dopravu. Když se někam chtělo jet, něco zařídit, takže jenom sedlo na motocykl. Ale zatímco jsem viděl ty výslechy se strejcem Novákem, tak on se tam, to je jasně vidět, jak toho blba, toho vyšetřováka, jak ho tahá za nos, jak ho furt baví se v jednom kuse o motocyklech, jako kdyby to byla ta nejdůležitější věc. Že motocykl jeli tam a jeli zase tam a ty papíry dal tomu a zase je dal tomu. Ale z pohledu toho vyšetřovatele. Cože? Jo tak, strejc to takhle. Jo. Aha. Jo. A ten vyšetřovatel zřejmě měl rád motocykly nebo co. Když to člověk čte, tak vidíte, to je úplná fraška. No. Tady se mluví o nějaké odbojové činnosti a tady jsou úžasné debaty, jako kdyby to byla klíčová věc, kdo jel kam na který motocyklu a jaký měl papíry, nebo vyložený hlouposti. No to byla taky jedno štěstí, že jo, že ty vyšetřováci, a to nebyli žádní policisti a nebyli to žádní dověk inteligentní lidi. To byli zase nějaký chlápci vzaní někde z fabriky a dali jim nějaký rychlej kurz, jak mlátit lidi a pár takových těch základních otázek. To člověk viděl, jak to mají naučený, jak se ptají podle šablony, to šlo. A když, že jo, to oni, samozřejmě, když někdo měl tu smůlu, že oni si řekli, že tohle a tohle mu dokážou, no tak mu to dokázali. To do něj mlátili tak dlouho, dokud ten člověk to neřekl. No, ale když neměli na nás nic de facto, no tak oni už na nás
nepoužili ty samé metody, protože oni nevěděli, co z nás mají vymlátit.